5. dílu našeho seriálu Jak nepřicházet o peníze a jak nechat peníze pracovat. S některýma z vás už máme spoustu věcí probraných. V tomto díle jsem vám slíbil, že se budeme zaobírat s časem a v návaznosti toho, co čas s investicemi dělá. Abyste pochopili, o co vlastně mně v tomto videokurzu jde. Říkal jsem ve 3. díle, nebo ve 2., že je potřeba se rozhodnout spořit teď, hned. Ještě důležitá otázka, která nás čeká, je nastavování fondů, strategií do fondů, a v návaznosti v čase se nám to krásně objeví. K tomu potřebujeme kousek papíru a začneme malovat, aby se nám rozsvítilo. Tak, pojďme si ukázat trošku na papíře, aby jsme pochopili celý ten princip toho fungování, o kterým se pořád bavíme. Tady si uděláme trošku jasno. Bude to výnos v závislosti na čase. V otevřených podílových fondech v podstatě jdou nastavit 3 investiční strategie. První je naprosto konzervativní, ještě než začnu malovat. Tady, když dáme jednotlivé roky, tak musíme začít malovat graf od té doby, kdy nám začíná nebo končí nákladovost. To znamená, řekli jsme si, že v otevřených podílových fondech máme nákladovost kolem té 3,6 až 5 %. To znamená, budeme počítat první rok, že nám to nic nevynese. Konzervativní nastavení se bude pohybovat nějak takhle. Výnosnost tohoto nastavení můžeme počítat nějakých 5 % a minimální doba, na kterou to tam dáváme, jsou 2 roky. Je nastavení konzervativní. Další možnost, pokud to tady dáváme na delší dobu, minimálně 3,5 roku, tak to můžeme nastavit trošku na větší zhodnocení, a to je vyvážené. Vyvážené zhodnocení už má trošku větší riziko, říká se to, pohybuje se mezi, tady jsem to začal špatně, tady to musíme začínat, pohybuje se nějak takhle. Už trošku lítá nahoru dolů. Můžeme počítat zhodnocení 6 až 7 % a minimální doba je 3,5 roku. Vyvážené. Pokud ukládáme peníze na delší dobu, a my mluvíme o ukládání na důchod, to znamená do akcií, akcie se nám budou chovat takhle. Ta rizikovost a výkyv je tam už daleko větší v těch akcích, ale výnos můžeme počítat 9 až 10 % a je to minimálně 5 let. Dynamické nastavení. To je základní nastavení ve fondech, tady toto. Pokud máme nějaké obavy nebo jsme konzervativní, můžeme kombinovat vyvážené s dynamickým, můžeme si nastavit 60% do akcí, 40% do vyváženého portfolia, aby
pokud nevěříme tomu, že to bude takhle lítat, i když jsme si řekli něco o tom, jakou máme diverzifikaci a rozložení, takže nemyslím si, že bychom měli přemýšlet o tom, že nám ty akcie budou nějak moc lítat, ale můžeme takhle. Takhle se chová investiční životní pojištění, že nám to nastaví mezi toto 60% dynamicky, 40% vyváženě. To znamená, pokud by začínali stejně, tak skončí tady někde. Ale protože jsme si řekli, že náklady na investiční životní pojištění jsou 2,5 roku, takže začátek výnosu bude začínat tady někde. A když tyto dva body spojíme, tak nám to udělá toto. Dělal jsem to špatně. Tak nám to udělá toto. Protože se pohybuje o 2,5 roku později. Co nám udělá penzíko? Penzíko nám skutečně začíná, protože žádnou nákladovost nemá, tak nám začíná v nule. A začíná nám nahoře, protože to první zúročení je skutečně 23%. 230 korun na 1000 korun. Ale okamžitě nám to jde dolů, protože na další 1000 sice dostáváme dalších 230 korun, ale na tu první už jenom 1,5. Takže se nám to bude pohybovat nějak takhle. Čili vidíme to, co jsem říkal, pokud má někdo možnost po 5 letech penzíko vybrat, to znamená, že mu je 55 let, v 60 letech splnit povinnou lhůtu, 1, 2, 3, 4, 5, v 5 letech to vybere a má toto zhodnocení. To znamená, vidíme, že toto nedokáže takhle zhodnotit. Jedině, že by to dal do akcií, a to je zase ten výkyv, je takový riziko, že to může a nemusí to zhodnocení tak dopadnout. Čili můžeme nastavit to zhodnocení kombinací jak dynamický, tak vyvážený, ale tady na tuto dlouhou dobu, o které my mluvíme, je blbost, aby jsme nastavovali někam jinam než sem, do dynamického nastavení. Další věc, kterou nám fondy umožňují, což jsem říkal, že bychom od nich měli požadovat, je zamykání výnosů. Co si pod tím představit, jak se to projeví na grafu. Zamykání výnosu je vlastně nastavení dynamický, že nám to jede tímto způsobem dopředu na zhodnocení nějakých 9%, 9 až 10%. A na konci, aby jsme se vyvarovali tady těm výkyvům, aby jsme nevybírali, když se to bude pohybovat takhle, aby jsme nevybírali třeba v tomto bodě, kdy budeme mít nejnižší výnos, tak nám 10 let před koncem se začne ty výnosy zamykat do vyváženého portfolia. Čili toho, proč bych to měl nastavovat tady hned na začátku do toho vyváženého nebo konzervativního na nějaké zhodnocení 5%, což bych si představoval, že by bylo fajn, protože pak už mě to v žádném případě nemůže nějaký výkyv rozhodit. Jestliže tady začnou odprodávat akcie a začnou za to kupovat, dejme tomu, státní dluhopisy, které budou mít zhodnocení 5% a všechno to pomalinku postupně převedou, takže třeba 5 let se nám půlka bude zhodnocovat 9% a půlka už 5%, a postupně se nám to překlopí všechno do 5%, tak v podstatě budeme předpokládat, že na konci otevřených podílových fondů, tak jak jsme je nastavili, budeme mít všechno ve vyváženém portfoliu, který nám nemůže v žádném případě udělat nějaký výkyv třeba do mínusu, aby se nám to znehodnotilo. Pojede nám to 5%, nebude to vydělávat takový balík, jak jsme tady nastavili na začátku. A udělá nám to další obrovské zhodnocení. Ukážem si to na kalkulačce, co to dělá, to zamykání výnosu. Vezmeme si tady toto, že tady by byl bod, kdy chceme zamykat výnosy 10 let předtím, než půjdeme do důchodu. Půjdeme do důchodu v 68 a už bychom vlastně všechno měli zamčený
tady a začalo by nám to dělat toto. Ukážeme si na kalkulačce, co to udělá, když tento bod posuneme ještě o 10 dál, protože jsme řekli, že potřebujeme vybírat 20 roků k důchodu. Když tento bod posuneme o 10 roků dál a posledních 10 let teprve se nám to zamče. A to bude ten další milion, o kterým jsem mluvil. Toto nám to vůbec nenabízí. Toto penzíko je politický nástroj, který vůbec teďka nebude vědět, o čem já mluvím tady. Podívejte se, kde končí. Investičko. Po celou dobu využívají vaše zbraně. Čili pojďme do těch otevřených podílových fondů a nastavme si to tak, aby oni z toho neměli živnost. Můžeme si ukázat jednotlivé produkty, kolik z nich dokážeme vybrat při spoření 1000 korun měsíčně na 33 let. Potřebujeme nastavit rentu k důchodu 20 roků. Máme to trošku podbarvený hudbou z vnukové pohádky, ale to nám nevadí. Na bankovním účtu vložíme 396 000. To znamená, můžeme z toho vybírat 20 let rentu 1500 korun měsíčně. Vybereme 396 000, ani o korunu víc, pokud nám samozřejmě poplatky z toho nebudou žrat. Penzijní spoření vložená stejná částka 396 000, rentu dokážeme nastavit 3037 korun měsíčně a vybereme celkem 728 880 korun. To je to, co nám nabízí naši politici. Otevřené podílové fondy vložíme stejnou částku 396 000 a rentu dokážeme nastavit na 20 let se zamčením výnosů posledních 10 let na 11 147 korun. Měsíčně vybereme 2 675 000. Toto dokážeme vybrat při stejné, schválně jsem tam dal, aby jsme měli porovnání, při stejné částce 1000 korun měsíčně vybereme o 1 900 000 víc. Jak to máme nastavený my? Říkali jsme, že dokážeme určitě uspořit 400 korun v nějakým nastavení v rozpočtu. To znamená, říkali jsme 1400 korun, že jsme schopni do toho měsíčně vrazit. Naspoříme 554 000. Nastavíme rentu na 20 let 15 606. Už jsme na té částce, kterou jsme říkali, že budeme potřebovat. A vybereme 3 745 440 korun. Tady je ten další milion, co jsem vám slíbil. Čili v penzíku při stejné částce, nebo lépe řečeno, pokud s tím nic neuděláme, vybereme 728 000. Pokud s tím něco začneme dělat, tak vybereme 3 745 000 a máme rentu, jakou potřebujeme. Ještě jsem vám neříkal, proč na tu rentu, tak v podstatě tlačíme. Dneska je důchod polovina průměrné mzdy. Za 33 let to bude třetina. To znamená, představte si, že byste dneska šli do důchodu a brali 7 500. Takový bude poměr mezi průměrnou mzdou a důchodem. Zkuste si představit, že vyžijete ze 7 500 měsíčně. Proto to celé děláme a proto vám ukazuju, jak na to a jak jim ty peníze nenechávat. Stačí, když se mě ozvete, stačí, když mě pošlete maila a v podstatě se zařadíte mezi lidi, s kterýma to začneme dávat dohromady. Spousta už vás to má. Napište a těším se na vás.